Ahoj kamarádi, já jsem Mit a dneska si dáme další raději bys otázky. Ty minulé vyšly přesně před rokem a jedním měsícem a pořád se na ně díváte, takže jsem se rozhodl pro vás udělat pokračování. Takhle se dozvíte něco nového o mně a já zase potom z komentářů o vás. Takže se ptám, are you ready? Raději by si neměl žádný palce, anebo pouze palce? Na to si doma musím sednout, hoši, já to si musím sednout na tuhle otázku. Palec je strašně důležitý, že jo, protože jim držíte věci. Všechno děláte prostě palcem. A zase přijít o 4 prsty, kdybych si zvolil tady tuhle levou variantu, to se mi vůbec nelíbí. Zkusil jsem se teďka vzít do ruky hrnek bez použití palce a šlo to. Takže za mě to je rozhodně žádný palce. A vybralo se tuhle možnost 62% lidí. Takže jsem ve většině tentokrát. Raději by si zoženil za někoho, kdo tě nemiluje. To se mi teda tahle možnost nelíbí. Nebo byl ženatý s někým, koho nemiluješ ty. Takový trápení hnedka ze startu, takový dvě ostrý otázky. Ani jedno, oboje je špatný. Já fakt nevím, já se nemůžu vybrat. Ale kdyby mi někdo dal pistoli k hlavě a prostě jsem se musel zvolit jeden z těchto dvou portálů, tak budu raději s někým, koho nemiluju já. Přijde mi to jako menší zlo, to, že ji nemiluju, neznamená, že ji nemám rád, že jo. To platí i naopak, jakoby to platí i naopak samozřejmě. Ale prostě nechci být ten, který dává víc do toho vztahu. Kdyby byla levá možnost a není mu to dáváno zpátky, takže jdu tady doprava. Já jsem zvědavý, jo, jako 66% lidí, no, šlo tudy. Tohle bylo hodně těžký, lidičky, strašně těžký, nemohl jsem se prostě vybrat. Prosím něco lehkého, hoďte mi něco lehkého. Je to strašně hardcore. Co bys raději? Zaplacenou dvouměsíční dovolenou ve Francii, takže dovča ve Francii na 2 měsíce zdarma, anebo bys byl hodinu na měsíci. Tohle je za mě lehký, to je přesně otázka, kterou jsem chtěl. Do Francie se můžu zajet kdykoliv, ani nevím, co bych tam popravdě 2 měsíce dělal. To si nemůžu dovolit takhle dlouho být na dovolený, to by potom můj YouTube kanál, moje YouTube kariéra šla do háje. Ale jak často se dostanete na měsíc, jo? Cože, 51% lidí by se vzalo dovču ve Francii, tak to čumím lidi. To se zvědaví, co řeknete vy tady u téhle části. Jasný měsíc za mě. Raději bys, aby tě stalkoval, aby tě sledoval Slenderman. Pokud nevíte, kdo je Slenderman, tak vám tady dám jeho fotky. To je takový mýtický charakter. Strašně creepy týpek bez tváře, kterého vytvořili vlastně na internetu jako creepypastu. Lidi si s ním vymýšlejí různé příběhy a ty jsou strašidelné. Slenderman vždycky nějakou dobu sleduje svoje oběti a často ho je vidět na fotografiích. Třeba máte fotku s kamarádem. S kamarádkou a v pozadí je vidět tahle prostě creepy postava. No a potom ti lidi zmizí. Třeba v Minecraftu je podle něj, myslím, že vytvořený ten Enderman. Tak to je podle Slendermana. Nebo by si raději byl přenesen do hry Saw. Saw je zase taková hra, kde vás unese tajemná postava. Ta hlavní tajemná postava vždycky nechá unést nějaké lidi, kteří jsou hříšníci, něčím se provinili a nachystá pro ně hru, kdy oni musí utéct vždycky z nějaké místnosti. No ale není to tak jednoduchý, často si třeba musí uřezat nohu nebo udělat daleko horší věci, je to prostě strašné. Osobně bych byl raději, aby mě sledoval teda Slenderman. Zase jsem ve většině. Raději by si poslouchal do konce života jenom jeden song, a nebo by si nemohl poslouchat žádnou muziku do konce života. Jeden song lepší než nic. Oh yeah, 72%. Raději by si dával studenou sprchu každý den, nebo si dával 2 horké sprchy každé 2 týdny. Ledové sprchy jsou strašně moc zdravé. Zlepšují vám pleť, spánek, hormony, kdo ví co ještě. Osobně si tu a tam ledové sprchy dávám, takže tohle je pro mě strašně jednoduchý. 59%. Raději by si dostal 100 dolarů dneska, to je zhruba 2000 korun, a nebo by si dostával 1 dolar dalších 200 dnů. 200 dolarů je lepší než 100 dolarů, že jo? Samozřejmě těch 100 dolarů bych mohl investovat a vydělat třeba za těch 200 dní ještě víc než dalších 100, ale osobně se mi víc líbí ta myšlenka dostávat 1 dolar denně po dobu 200 dní, protože je to dvojnásobek než ta druhá možnost. A většina lidí by taky šla do téhle varianty. To jsem rád, že mají všichni trošičku aspoň finanční gramotnost. Raději by si byl duch nebo upír. Být duch je podle mě jedna z nejhorších věcí, co se vám může stát. Vy prostě pozorujete životy lidí, jak se mají dobře, jak jedí, jak zažívají lásku, zažívají nová dobrodružství, nebo klidně i něco špatného v životě, ale zkrátka žijou svůj život a vy jste tam jenom prostě pozadí, nikdo o vás neví a jenom je můžete pozorovat a závidět jim. Být duchem je v podstatě to samé jako být donekonečna uvězněn, takže to za mě rozhodně ne. A upíři musíte získávat krev lidskou, což úplně není vonču, ale jak jsme viděli v nějakých filmech, moderní upíři si umí poradit a nemusíte hnedka zabíjet lidi. Můžete je požádat o transfuzi, že jo? Můžete si sehnat nějaké lidi, kterým budete platit za jejich krev, za to, že vám darují krev. A protože jste nesmrtelný jako upír, tak máte spoustu času vydělat strašně moc peněz, takže můžete lidem za krev platit a nebudete ani chladnokrevnej zabiják. Určitě upír, většina lidí by byla duchem. Raději by ses musel pořád usmívat po dobu, co si vzhůru, anebo každý den se prostě nahlas smát
30 minut. Chtěl jsem říct, že je super se pořád smát, že jo? Pořád se usmívat. Ale potom mi došlo, že by tohle mohlo mít takové špatné důsledky, protože by se třeba mohli do nějaké vážné situace, že jo, třeba jste na pohřbu, nebo jdete doktorovi, že vás něco bolí v břiše a ten se na vás podívá, a teď vy se smějete, jakoby vůbec nevypadáte, že vás něco bolí. Potom umřete na kýlu. Takže asi by bylo lepší se prostě vysmát každý den, dát si 30 minut, vyhlásit jeho smíchu a mít to za sebou. A normálně fungovat v tom životě. Víc lidí by se furt smálo, ale já si myslím, že by to bylo strašný negativum. Raději by si měl osobního kuchaře, a tahle otázka se mi líbí, co bude to druhý. Mít osobního maséra. Konečně nějaká pěkná otázečka. Na to si dám. Já myslím, že to je čaj? To vypadá jako trošku jako kakao. Obě tyhle varianty jsou správně. Obě tyhle varianty jsou boží, samozřejmě. Ale popravdě lidi, mít osobního kuchaře je obrovská výhoda. Ještě jako když na sobě chcete nějak pracovat, chcete třeba držet nějakou dietu, chcete přibrat nebo naopak zhubnout, tak je úplná pecka mít někoho, kdo pro vás denně nachystá tři třeba různá jídla. Takže já osobně s mým životním stylem bych šel do osobního kuchaře, ale masér by byl taky boží. Nebo masérka ještě v lepším případě. 59 lidí by šlo taky do kuchaře. Je to velký ulehčení do života. Hoši. Raději by se vychovával rodinu se Samuelem L. Jacksonem nebo s Vinem Dieselem. U tohohle nemusíme vůbec přemýšlet. Jasně, že s Vinem Dieselem, to je ten nejvíc family man na celém světě. Raději by si neměl prsty, neměl uši. Já nevím, jestli můžete slyšet bez uší. Ano, ale je to náročnější. Slyšíte samozřejmě hůř, to je jasný. Nechci prostě být bez prstů, to by se o mě furt musel někdo starat. Raději budu hůř slyšet. Víc lidí by si nechalo uši. Raději byste byl duch nebo démon. Tentokrát odpovím trošičku rychleji. Ducha se vám vysvětloval, proč jim nechci být, na tom si furt trvám. A jako démona by mě pravděpodobně někdo brzo zabil, takže by ukončil moje trápení. Takže raději démon. Raději by si prožíval furt dokola jeden určitý moment, anebo by se ti ty momenty v životě měnily furt a ty by ses mohl samozřejmě pokaždé zachovat jinak, že jo. U téhle varianty by ses mohl vybrat přesně co chceš, že jo, vybral by ses něco krásného, nějakou krásnou vzpomínku a furt by si ji zažíval dokola, ale to je podle mě nuda po nějaké době. Ty krásné emoce na tu skvělou chvilku, které si pamatuješ, byly pravděpodobně proto, že si podobný chvil moc nezažil, že jo. A kdybys to zažíval furt dokola, tak to ztratí kouzlo. To, že bych raději riskoval to, že zažiju nějaký špatný moment, ale mohl bych se zachovat třeba jinak. Většina lidí by zůstala v komfortu a šlo by do krásné vzpomínky. Chápu, pořád. Raději bys byl chytrý, ale furt by tě lidi ignorovali. Být hloupý, ale všichni by tě poslouchali. Ach jo. Raději budu chytrý člověk, který se nechává svůj názor pro sebe. Jo, 68% lidí na Jardu Jagra. Raději bys byl ve strašně slavné dětské skupině jako Wiggles. Netuším, co je Wiggles. Aha, to jsou nějaké písničky pro děcka zase. Nepotřebuju být slavný dětský písničkář, stačí, že dělám YouTube, že jo. Stačí, že dělám YouTube. Radši si budu dělat tu hudbu jenom pro zábavu. Dobře, takže radši by si, aby ti brutálně smrděli pod paží do konce života, ale fakt brutálně, jo. Jakože, když vlezete do opičího pavilonu. A nebo by si raději úplně ztratil čuch. Nevím, nechci ztratit čuch, radši budu smrdět. Raději bys nebyl schopný mluvit, nebyl schopný chodit. Tyhle možnosti jsou zase příšerný lidičky, tak náročný. Mě jenom je zlé tady z téhle volby. Tak mám úplně husinu, je mi úplně nepříjemně, nechci si vybírat vůbec. Oboje je strašný. Kdybych nemohl mluvit, tak pořád můžu se světem nějak komunikovat, třeba psát, že jo. V dnešní době je i spousta takových těch aplikací, které vám čtou, co napíšete, že jo. Takže to by šlo nějak vyřešit, ale když nebudete moc chodit, tak jakoby je to v háji, no, skončíte na vozíčku. A tím se váš život strašlivě omezí. Není mi dobře z téhle volby, ale beru si, že bych raději nemluvil, než nechodil. Většina lidí. Je to těsný, ale většina lidí by vzala taky to. Jsem fakt strašně zvědavý na vaše odpovědi. Co dáte vy? Raději bys byl King Kong nebo Godzilla? Hoho. Já se rozhodně připadám víc jako opičák, než jako ještěrka. Hehehe, myslíte, by byl Godzilla? Ne, Godzilla je opuštěná. Já jsem srdcem i duší opičák. Raději bys už nemohl hrát na počítači hry nikdy. A nebo se dívat na videa na počítači. Na videa se můžu dívat i na mobilu. A kdybych nemohl natáčet hry na počítači, tak bych musel ukončit tenhle YouTube kanál.
nebo bych musel úplně změnit tvorbu, už bychom dělali jenom keřdity. Takže raději dnes se nebudu koukat na počítači, na videa. Je, máme hotovo! Victory! Lidičky, moc vám děkuju za sledování, doufám, že vás tohle video pobavilo, možná jste se díky tomu o mě dozvěděli i něco nového. Já doufám, že se v komentářích dozvím něco o vás. A jo, děkuju vám za sledování. Pokud vás tohle bavilo, tak můžete dát like. Odebírejte můj YouTube kanál samozřejmě. A můj support creator kód je TOP Mitrander, kdybyste chtěli podpořit moji tvorbu. Mějte se krásně. Ahoj.